Chlebičově se uskutečnil již podruhé fotbalově zaměřený tábor, který oslovil všechny malé sportovce. Okresní fotbalový svaz pořádal v letošním roce druhý ročník fotbalového táboru kategorie žáků 2000 a mladší. Ten nápad se zrodil před 2 lety, kdy jsme na okrese uvažovali, co bychom ještě mohli pro tu mládež udělat, a vzhledem k tomu, že se kdysi pořádali fotbalové tábory, tak nás napadlo uspořádat tento. Vzhledem k tomu, že okresní fotbalový svaz velmi dobře vychází z obcí Chlebičov v čele se starostou a se zastupitelstvem, tak jsme se sešli, dali jsme nějakou schůzku. V loni byl takzvaný zkušební ročník, no a letos jsme měli některé věci vypilované. Nemusíte opravdu v Chlebičově ničeho bát, dědina je bezpečná, navíc tu máme ještě zaměstnance naše, kteří na vás taky budou po stránce takové té bezpečnosti dohlížet. Po druhé to se uskutečnilo v Chlebičově. Já si myslím, že tu máme opravdu důstojné prostředí, které je v klidu. Jak jsem se teď bavil s rodičema i s těma klukama, byli spokojeni, že tu nebyli ničím rušení. Další výhodou je, že to tady vede Vilda Axman Bibali, výborný prvoligový brankář Opavy, takže je tady opravdu to zázemí pěkné. Děti se sjeli nejen z Hlučínska, ale z celého Opavska. Zúčastnilo se ho 28 dětí nebo hráčů z klubu okolí Opavy. No, děti byly převážně hráči SFC Opava, kde tam bylo 6 hráčů, dále tam byli hráči z Oldřišova, z Háje ve Slezsku, z Bolatic, z Kravař, Darkovičky a Strahovice. Všichni, kteří to myslí s fotbalem vážně, měli možnost zpřesnit svou techniku, zlepšit si fyzickou kondici, ale i naučit se mnoho nových věcí. Bez balónu oběhneš a z jedničky přihraješ tomu druhému. Už odsaď nevedeš balón, přihraješ. Jsme tady se věnovali fotbalovým věcem, kdy si hráči osvojovali herní činnost jednotlivce, nebo no, herní činnost jednotlivců, koordinační schopnosti a pak herní nácvik, střelba a převážně hra. Ten tábor určitě měl opodstatnění, děcka se vyřadili jak od pondělí až do pátku, všeho chutě, až od fotbalového vyžití přes různé hry, přes ukázku zbrojářské techniky, přes zhledlý ukázku fotbalového tréninku mužů Slezského fotbalového klubu a dalších aktivit, takže já si myslím, že opět to bylo něco jiného než v loňském roce. Po budíčku a vydatné snídani se kluci společně přesunuli na hřiště, kde se věnovali například práci s balonem. Nechybělo však také pořádné rozcvičení. V horkém letním počasí bylo nutné dodržovat přestávky a doplňovat stále tekutiny. Na tomto táboře mohli nalézt také inspiraci, a to při zhlédnutí různých fotbalových zápasů starších kolegů. Kluci si zhlédli trénink Slezského FC pod vedení trenéru Baranka a Hrabiny. Tito trenéři byli i za klukama na hodinovou besedu, která proběhla a byla velice pozitivní nebo kvalitní. Tak samozřejmě ta myšlenka uspořádat takový fotbalový kemp pro ty hráče z těch okresních vesniček jako a z toho okolí tady. Jsou to většinou kluci, kteří nejsou v těch velkoklubech Ostrava nebo Slezský fotbalový klub Opava, tak si myslím, že pro ně to je výborná myšlenka, hlavně ochota těch trenérů, kteří tady s nima pracují, a je to prostě pro ně jenom pobídka do té další fotbalové práce, a to, co jsem teda slyšel a viděl tady, tak je to úžasná věc. Sportovci jsou zvyklí neustále cvičit, aby se udrželi v kondici. To si vyzkoušeli také tito malí fotbalisté. Veselou příhodou bylo, kdy hráči Slezského FC měli rozcvičení jednoduchou kombinaci přihrávek a přebíhání, a při sledování jsem viděl kluky, jak jim se smějou i očima, že to zvládnou, že to není problém, tak jsme si to zkusili odpoledne a bylo to prostě nad jejich síly. Jsem se zase smál já s kolegou, protože ti kluci opravdu to prostě je to ještě nad jejich chápání. Zajímavou zkušeností byl fotbalový trénink na hřišti s umělým trávníkem a osvětlením.
zpestření pro kluky bylo, byly dvě večerní utkání, které začínaly v 8:30, končily po 9:30 a hrálo se na umělém hřišti, nebo na hřišti s umělým povrchem pod umělým osvětlením. Tak myslím si, že tady roste pár opravdu výborných kluků, nejenom na úrovni takových těch vesnických klubů, ale že by se s nich mohl vypracovat i pro Opavu. Myslím si, že jsou tam ze 3, ze 4, i kteří by se mohli dostat výš. Jsou fakt šikovní. S blížícím se koncem proběhlo vyhodnocení sportovních výkonů účastníků. Za nejtvrdší střelu. Malí fotbalisté byli oceněni za různé schopnosti, které předvedli na trávníku během celého pobytu. Ukončení fotbalového kempu byli oceněni nejlepší hráči, střelci, brankáři a individuální ocenění dostali i po domluvě trenéru hráči, který byl největší bojovník, který měl nejtvrdší střelu, který byl nejvíc upovídaný, prostě toto bylo spíš mysleno v legraci. Říkám, tábor proběhl velice dobře, naštěstí se nám vyhnuli nějaké zranění a musím pochválit všechny účastníky, protože disciplína 10 až 13 letých kluků tento rok byla opravdu úžasná, tady nebyl problém, prostě to všechno klaplo, jak mělo. Já jsem tady po druhé a určitě přijedu i příště. Šel jsem tady po druhé, tak jsem věděl už, co bude. Nejvíc mě bavila střelba na bránu. Moc rád hraju fotbal a taky mě tady bavila ta střelba. Já jsem tady po druhé, věděl jsem to, čeho jdu a moc jsem se tady těšil. Jel bych určitě příští rok i zase. Já jsem tady po pět a nejvíc mě bavilo střílení na bránu. Tak musím říct, že jak si rodiče na děcka stěžují, pokud je chlap, který má autoritu, tak to tady zvládne. A Vilda Acman si myslím to zvládl velice dobře. Jsem rád, že mu pomáhal pan Kadleček a pan René Černohorský a jeho, hlavně jeho otec Leo Černohorský, takže byli všichni spokojení. Prostě jsou ukázněni, jestli se snaží, jestli tam vůbec ta snaha toho všeckého je, a ukázalo se to, že to má význam takové střety a ty kempy pořádat, protože ti kluci jsou zapalení. Je vidět, že některomu to jde víc, některomu míň, ale ta snaha tam je u všech. Bylo to moc pěkné. Díky skvěle zvládnuté organizaci se vše obešlo bez problémů a hlavně bez vážnějších zranění, což je u sportu velmi důležité. Tak je třeba poděkovat Tomášovi, který byl tady zdravotník a staral se o nás nebo o kluky, a tam to bylo na nejvyšší možné úrovni, a chtěl bych poděkovat všem trenérům, kteří pracují v komisi mládeži při okresním fotbalovém svazu v čele s panem René Černohorským, kteří tady chodili mě pomáhat a měli večerní dohledy, měli pomáhali mi k tréninku, takže spolupráce byla tady na velmi dobré úrovni. Co se týče ošetření, tak tady byly drobnosti jako puchýřky z kopaček, ale i objevily se i nějaké odřeninky, ale to jsou běžné věci, které se vždycky objeví, ale nějaké vážnější zranění se neobjevilo. Připravenost celého týdne, co měl na programu Vilda, bylo to výborně zorganizované. My jsme mu vlastně jenom chodili pomáhat na takový dohled nad těma dětma. Mi snad přísluší poděkovat několika lidem a několika organizacím. V první řadě bych chtěl poděkovat starostovi obce Chlebičova, vlastně celému Chlebičovu, za vstřícnost, za to, že tady ty děti nebo ti hráči mohli být. Každopádně děkuji i vlastně personálu restaurace, kde jsme se stravovali, opět úžasné. No a v neposlední řadě musím poděkovat všem rodičům a trenérům jednotlivých oddílů, že vyslali děti nebo hráče do tohoto letního fotbalového tábora. Tito fotbalisté jsou teprve na začátku své kariéry a každá takováto sportovní zkušenost je posunuje kupředu. Nadšené malé účastníky vyzvedli po skončení rodiče, ke kterým na závěr promluvili organizátoři, ale i starosta obce Chlebičov. Tak můžu říct, že už se mi ozval Pavel Vrba
ze Škody Plzeň, jestli tu je nějaký výborný hráč a tak dále. A další trenéři, takže nebojte se, Vildaxman potom napíše, kdo by přicházel v úvahu do první ligy, druhé a tak dále a tak dále. Musím vyzdvihnout opravdu velkou práci a kus práce, kterou tady učinil nebo udělal Vilém Axman. Ne, vážně, loni to proběhlo velice slušně, letos to proběhlo více než velice slušně, protože jestli máte doma Dacany, tak mi máte pravdu. Tak tady poslouchají. Když tak, já vám dám moji píšťalku, pískejte, oni jsou hned u toho, jako jo. Ne. Ten tým už byl standardní z loňského roku, takže všichni jsme věděli samozřejmě, co o tom můžeme očekávat. V neposlední řadě chci poděkovat všem partnerům, bez kterých by tento fotbalový kemp nemohl proběhnout, protože cena za ně byla jenom 1500 korun, takže my jsme sehnali i ostatní finanční prostředky na uskutečnění tohoto tábora, takže já si myslím, že opět i partneři nezanavřeli na nás, na okresní fotbalový svaz, ale pokračovali v této činnosti a doufáme, že se opětovně zhostíme a uspořádáme v příštím roce třetí ročník tohoto fotbalového kempu. Kluci si odvažejí zažitky a určitě se všichni těší na příští kemp.